Zdraví vás Mulder u dalšího pokračování Far Cry 5. V dnešním díle budeme pokračovat zase v hlavních příběhových úkolech. Jak jinak, důvod jsem vám vysvětloval už minule. Každopádně ještě než začneme, rád bych zašel tady do shopu, protože tady máme předměty. A když si sjedeme takhle dolů, tak jsou tady mapy nadíněných komiksů za 1200. Per to do mě. A pak samozřejmě tady jsou ještě zapalovače z Vietnamu. A teď je ještě otázka, jestli se to odkryje úplně pro celou mapu, nebo jenom pro konkrétně tento region. To mě právě zajímá docela dost. Schválně mrkneme teda na mapku. No. Zapalovaše. Jdou vidět někde zapalovaše, jo, tady je jeden. Schválně zabrouzdáme do předešlé. Jo, tady je další, ale ten tady možná už byl. Dobrá. Jo, tady je taky, jasný. Tady taky. Takže to pravděpodobně odkrylo časáky. Jo, jsou tady, super. Je to o to lepší, že třeba když poletíte vrtulníkem, tak třeba přistanete a zaberete to. Parádička, objevený objekty 12, blablabla. Další věc, kterou jsem chtěl udělat, ještě než začneme, jsou talenty, jelikož máme 11 dovednostních bodů, což je k sakru hodně. Tak bych si měl něco vylepšit. A otázka je co? Jako láká mě docela lákaně ty vůči schopnosti, že bychom mohli mít dva společníky. Což je docela luxus. A nebo prostě půjdeme do nějakých těch palebných zbraní. Vzdušný výsadek nechci, ničitel vozidel. To by mohlo být docela solidní. Sabotér, dostupné mistrovství pušky. Jo, jelikož mám ostřelovačku, tak si myslím, že bychom mohli dát. Lehké kulomety, granát, raketomety, plamenomety. Já myslím, že bychom si mohli dát to mistrovství, tohle. Mistr pyrotechnik. Ani ne, hele. Tohle už mě nijak neláká. A rybaření zatím neplánuju, takže ne. No a ještě jedna věc. Počínaje dneškem by měly být živé události. Ale momentálně se to nějak... Aha, pozor! Ještě před chvílí se to nenačítalo. Plamenomet, zabijte co největší počet zvířat ohněm. Nesmíte však použít molotovový koktejly ani plamenomety. Propusťte uzdu tvořivosti a zapalte je. Ouch, sakru, wow! Osobní postup je 20. Komunitní... Oh, sakra. Komunita už má hotovo, já trošku zaostávám. Zbývající čas 6 dní 21 hodin. OK. Takže můžeme tak nějak popustit trošičku fantazii. Ale nesmím použít molotovový ani tohle, no. Jako, nevím, no. To je jedno. Budeme pokračovat v úkolech. Ono se to pak třeba nějak vybídne samo. Každopádně nezapomeňte hodit palec nahoru, vpravo dole dát odběr mému kanálu, vedle odběru kliknout na zvoneček, abyste nepřišli o žádná moje nová videa. A dole v popisku pod videem je odkaz na moji facebookovou stránku, kde je veškeré info o natáčení, kam též dávám odkazy na nová videjka a tak je tam odkaz na stream. Kdybych prostřel nějaký barel a pak někdo uhořel, OK. Bliss is spewing everywhere. It's toxic shit that those Eden's Gate Bros are shipping everywhere, man. That stuff gets in the river and it's a toxicity tonic. See those big green containers? They're full of Bliss and the Peggies are shipping them somewhere important. We need to find where and destroy them. My life coach says to break problems into bite-sized pieces. So step one.
I know about a Peggy laptop that'll help us track down these containers. Once we find them, we blast them. Whoop! Jo, to umím taky. No, tak tady něco poberem, ale prvně umlčím rádio. No, tady máme ten záznamník, to mě nějak dvakrát moc nezajímá, ale spíše zajímavý, že tady nikde nemají trezor, nebo jsem na ně ještě prostě nenarazil. No, tady nahoře je nějaký... Jo, já jsem věděl, že tady bude nějaký dobrý žrádílko. Tak. A kamže se to mám vydat? Sem konc. Dobře, cíl mise označeno. Já myslím, že tentokrát bychom to mohli vzít po zemi. No ale jako na potvoru tady nejsou vozidla. Jenom tady to jejich. To je škoda. A člun brát nebudu. Tak, rádio vyprem. No, konečně zase na čtyřech kolech. Alespoň si trošičku odpočneme od té vrtule. Jo, koukám, že frajeři to otočili. Sakru, tady jich najednou zase je. No jo, musím si na to zvyknout. Musím si na to zase zvyknout, že jakmile pojedu takhle po zemi, tak na ně narazím úplně všude. Nákladňáky, hlídky, zátarasy. Jak jinak? Hey, Toads forgot to mention. Laptop's gonna connect to the GPS on their boats. Smart, right? So like find the computer, find the boats, then we find their containers. Then you blast them to dust. Yeah. Okay. Máme hacknout notebook? Páni, už tady je i hacking, tomu nevěřím. Dobře, tři krásné headshoty. Ten tady chrápe. Sakra. Místní obsluha benzinky je jaksi trošku v háji. No, tady fešáka zkusíme napadnout. Pokud to půjde nějakým způsobem. Oh yeah. Tak, super, a teď už můžeme nerušeně hackovat. Počkejte na dokončení hackování. No, a něco mi říká, že během této chvíle nás frajeři asi budou napadat ze všech stran. Což bude... Tak, tak. Better wash your hands after that. They can't see me, but I can see them. I feel just like the Predator. Caps are gonna get busted, yo! Just like my friend always gets in the head and they look down. Už o mě vědí, to je blbý. Oh, sakra, střílet s bazukou na benzínce, to asi není moc dobrý nápad. Sakra, náboje jsou v tahu. To není moc dobrý. Ale už jenom 30 sekund. Ještě nějaký fešáci na likvidaci bazukou. Ale ta tady vypadá naprosto luxusně. To zpracování je... Wow! Sakra, minuli jsme, to není dobrý. Tak jo. Vyhodíme to do vzduchu celý. Tak, přidejte Adelaide do svojí chaty. Aha. Když teda není na výběr, tak ji sem prostě přidáme, no. No nic, šéfe, máš padáka.
Jo, už je tady se svým birdem, to je dobře. Doufám, že mě nechá řídit. Ohoho. Oni už se střelili, no to si děláš srandu. Najděte vodní konvoj? Tak... já bych rád, ale jako někdo mi tady štípnul vrtulník. Civilista byl zachráněn. Jo, vodní konvoj je až tady. Podotýkám, až tady. Takže já rychle odcestuju sem, doufám, že to nebude konec mise. Protože fast travel je tady při misích kolikrát takovej jaksi ehe. Jo, hele, v chatě jí máme. Jo, koukám, šéfova už má zase svůj vrtulník. Tak pojď, baby. Tady je heliport, takže... laskavě tady přistaň. Ty nepřistaneš, mrcho? No nic, tak já si pořídím svůj vlastní. Tak, pohodička, klídeček. A můžeme valit oba dva. Pokud to tady nevočešu. Jo. Tak se mi to líbí. Trošku je tady potrápit. Aha, nezabíjet civilisty, OK. Tak to sorry. Ale stalo se. Ohohoho, hele, co pak to tady máme? No počkáš, teď my vlastně můžeme přepnout na rakety, ne? Pápa, ne, počkat. Už je tam mám. Nádhera. Jedna salva vystřelená, nicméně ta se nedobíjí. Ale spomyslím. Jo, je tam dobíjení. You wanna twist the knife on them? Blast the rest of those shrines to powder. No jasný, falešný modly. OK, OK. To mi neříkáš nic novýho. Jenom je najít, že jo? Je jich tady 16 někde. O dvě víc, než to bylo v předešlé zóně. Tady jsme, myslím, už jednu vybombili. Modly by právě tentokrát měly být víc u cest. Jo, třeba tady. Tak, významný sektář je v háji. Svatyně za Kilčo. Proč by ne, bereme. Jo, neměl bych zabít civilisty. Ah, sakra. Budu mít špatný statistiky, ale co se dá dělat? Tak, vodní konvoj. No, měl bych si možná nechat nějaký ty rakety. Právě na souboj s tím konvojem. No, mně je jasný, že bude tam někde. It sounds morbid, but the only thing we can do to help these angels
misery quick. Dobře, máme sledovat. Dívím se, že si nás nevšimli. To víš, dva vrtulníky tady někde. Jo, už je tady frajerka, super. No a pokud cestou narazím na nějakou tu modlu, třeba jako tady, tak ji pošlem do věčných lovišť. Nádhera. No, za litr doplnit munici? Ne. A jo, a příliš se vzdalujeme? Myslím, že ne, teď už je to dobrý. Radši sletím malinko níž. To mě řekni, kde jsou, jaký potíže? O žádných nevím. Tak, máme zničit? Dobře, dostaneme se k zásobám kontejnerů blaženosti. Oh yeah. Pěkně jim to tady vybombíme. No to už bychom měli mít všecko, ne? Joha, to je jenom 8. 9, 10. Tady jich ale víc není. Jo, vevnitř. Vevnitř. Ha, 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 ha. Oh, k sakru, tohle málem bolelo. Tohle málem hodně bolelo. Podle mě nejvíc těch kontejnerů bude právě tady v tom hangáru, takže já teďka svítnu takhle dolů a trošku tam prokropíme. Osmnáct. O lolololo, to ne. Jsou, koukám ještě ve vagónech dva. Paráda. To šlo docela dobře, ale je tady docela dost fešáků z RPG, což se mi nelíbí. O, máme nového Birda. Super. A co to znamená pro mě teď? Tady jeden odsaz dole, tam je taky nějaký další. Já myslím, že už bych se nemusel vůbec zajímat o tyhle opičáky. Už je nechám bejt a poletím si dál po svých. No. Koukám, že to je docela těsný s tím územím, ale OK. Kde máme nějaké hlavní příběhové mise? Nikde? To mi neříkej. To mi neříkej ani ze srandy. Henbane River. Dostan se do čističky vody. Dobrá, letíme očistit vodičku. Tady stoupá nějaký dým a jako hodně velký. What the fuck, co to má znamenat? Jo, aha, to je tábořiště, kemp. Tak ten necháme bejt. Ten budu chtít osvobodit pěkně na stealth, pokud možno. A ne, že to zhnojím jak posledně v tom přístavišti.
Tady je další. Výborně. Ono je fajn, že takhle pomocí toho vrtulníku něco málo odkryjete. To se hodí. No a nějakou svatyni navíc bych jako přivítal. Koukám, tamhle je. No a doufám, že to civilista neodnesl zase nějakej. Ne, tentokrát je to v pohodě. Jo, a tady je socha. Socha otce, teda byla. Ta už tady dávno není. Jsme ji rozstříleli v nějakým z předchozích dílů. Byl to nádherný pohled, kdy se rozpadala kousek po kousku. A zvlášť, když jsme otcovi ustřelili rybák, tak... To byla podívaná. No dobře, takže čistička vody je zde. Já bych to možná zakempil někde tady. Najděte způsob, jak se dostat do místností s čerpadly. Aha, proč ten je černě zrovna? Jo, tento tamhle je zrovna. Dobrá. Tady jsem viděl další opičáky. No, nech bejt, ono jich tady bude hlídkovat docela dost, všude možně a... Samozřejmě to nesmím podcenit. No, myslím, že RPG není zrovna. To dobré řešení. Ten je tam docela... Dobře na mužce. No, ti, co tady lejou, jsou docela příhodný cíle. Teď jako nechápu, jak mě mohli vidět, nebo... Ten je dole. Sakru. Děláme pár výbuchů, škola už je ve vzduchu, zatím o mě neví. Jako, jak se to veme, že? Aj, sakru, už někdo zpozoroval, no nic. Takže, myslím, že sem hodíme granáty. No nějaká ta zabití tím dynamitem tam taky budou tím pádem, což je fajn. Ještě, že tu snajperku mám. Tak, pojďte. Kluci prorabácký. Mám dost pro vás, pro všecky. Jo, kam to házel, frajer? Ne, k munici ne. Oh, už jsem se lek. Vyslyšte slovo. Nepotřebuji slyšet žádné slovo. No, nejspíš budu potřebovat najít
nějaké ty karty přístupové, protože sem se evidentně nedostanu. Najděte nějaký způsob. K sakru, jako dobře jsem tady sfetovaný z toho. No a co je toto? Tady nemůžu něco aktivovat? Aha! Takže když jim vypustíme nádrže, tak se čistě teoreticky dostaneme dolů. A jakmile se dostaneme dolů, tak můžeme vlíst tady do nějakých těch trubek. Ach sakru, to není dobrý. To není vůbec dobrý. Já se nechci koupat v blaženosti. Damn it. Aha, dobře, já to budu muset vypustit a najít nějakou správnou cestu. Říkám to dobře? To je první. Sorry, zmačnu i tento. Aha. Tady je taky nějaká cesta, evidentně. Okay. Otázka je, kam všude to vede. Ale není to zatopený úplně, což je dobře. Takže, že bychom nakonec měli tu správnou cestu? Myslím, že ano. Myslím, že jsme na to kápli. Zdá se, že... Místní personál je tu, hej. Jo? Tak zmiz, smrcho. Tak, tohle máme zničit. Jo, ještě, že jsou na tom ty kanistry. Dobré vědět. Tady je dokonce nějaký zámek, tak ho vypáčíme. Tak, nějaká čerpadla máme hotová. Tady je arcade, ten nechcu. Ale tady se nachází mapa, tu berem. A... Teď by to mělo být relativně v klidu. Ovšem, jak se to veme. Aha, to jsem se dostal jenom tamhle do tý. A já se budu muset dostat do všech tří. To je docela nepříjemný. Takže budeme předpokládat, že když vypustím nějakou tuhle z nádrží, aha, počkat. Jo, tak tohle mi zajistí vstup do další. Do druhé, OK. Teď už je tam nějaký ten žebřík. Oh no, tohle ne. Ale možná i jo. Pojď, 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 ještě trošku.
Výborně, čerpadla jsou v háji. Nařízení o čistotě vody. Nádhera. Tyhle ty jsou úplně vymetený. Oh. Kuk. Oh, au, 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 to bolet. The piggies are stinking mad about their water treatment. I don't think they like you very much. Solid work, deputy. No, mně je úplně jasný, že z toho nebudou dvakrát nadšený, že jsem jim tady vypnul jejich denní dávku. Blaženosti. Teď mají holt smůlu, budou to muset dávat nitrožilně, ale... Nabíhají další. To je dobrý masakr. Zas jednoduše portnu pryč, protože jako co tady? Tady už asi nic. A když jdem talentový body, máme jich jenom 5. To si asi počkáme. Ale i tak jsou furt jakoby dost zhulenej. Tady z té blaženosti možná bych měl docela jako vysmahnout. Ty kráso, to bylo co? Jsem se lekl, že to byl maršál, ale... Ne, není to on. Jak jsou na tom jiné úkoly? No už jich docela ubejvá. Baronova pila. To je ale úplně někde jinde, to je nové území, to právě nechci. A musím udělat ty klinické studie, to znamená 3 nepoškozené kůže z grizzlyho a 2 ze skunka. Já jsem skunka měl, ale já jsem to vlastně prodal, no. Tak to jsou ocas. A pak je tady spasení. No. Dostanete se k Misery. V okolí kolují zjistil místě zvané Misery, kde jsou činové odboje mučení a zabíjení. Musíte odstranit vedení a na dobro to místo zavřít. To zní jako docela... Docela slušný místo na malou návštěvu. Tak. Remácký letadlo, jo. To kdyby ho trefil tou raketou, to by byla sranda. To se ovšem nestane. Já se teď potřebuji dostat hlavně k heliportu. A přivolat si nějakou srandu. K sakru. Už máme ten tulip, tak si ho schválně přivolám. Uvidíme, co to bude za nádheru. No, je to úplně to samý, akorát je to jinak maskovaný a máte to zdarma. Nemuseli jste utrácet 7000 za ty předchozí verze. Což já jsem udělal. A utratil jsem za všechny předchozí verze, takže... Oh yeah. No, ještě teda, než se vydám přímo... Semkons, tak to vememe přes Raptor Peak, což by měl být asi jeden z nejvyšších bodů tady. Já jsem si myslel, že je to socha otce, ale ne, není, dámy a pánové. No a i když se koukám sem a sem, no, je to sporný, ale z hlediska mapy mě přijde, že tohle je výš. Těžko říct. Mně jde o to jenom v podstatě jakoby, aby mi ten bod zmodral, pak se na něj budu moc portnout. Otázka je, jestli ten vrtulník se dostane takhle vysoko. Já teda se budu modlit, aby jo.
ty kráso. To je stoupání nechutný, hodně nechutný. Cože, ještě jsem ho neobjevil, jo. To musím fakt jako přistát, nebo co? Jo, už objevená. A teď pryč odsaď. A teď to bude zase střemhlav dolů. A i když možná... He! Mě tak jako napadá, že znám asi rychlejší způsob, protože... ten vrtulník přistává strašně dlouho. Ale fakt jako hrozně dlouho. O, k sakru, tamhle je jedna ta... Já nevím, jestli on tam dostřelí. Že bych to potřeboval zničit. Abych to tady pak nehledal. Protože přece jenom jich je 16. A když už teda nějakou vidím, tak bych se o ní měl postarat. Jak je to vůbec daleko tady? No. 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 A je to. Svatyně zničená. 7 ze 16. No jo, a zase jsem tam sejmul nějakýho civilistu. Hold, co se dá dělat? Pápa. Jo, teď máme wingsuit. Tak jo. Tady máme cestu dovnitř, evidentně. Já jsem myslel třeba, jestli nemá brokovnici, to by se mi teďka docela líbilo. Jo, má jí. Au. Au, ne! Zrovna najdu týpka s brokovnicí a on mě sejme. To je pěkně v háji. Teď mě zajímá, kde se jako spawnu. Dostaňte se k mizeri. Aha, oni jsou tady rukojmí. Aha, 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 no jo. Tak jo. Ježíš, on spadne dolů. To je blb. Oni absolutně netuší, kde jsem, to je dobře. Mezitím je můžu takhle z dálky podstranit jednoho po druhým. Ale bylo jich tady docela dost předtím, takže nemůžu na to spolíhat. Krásně to koupil, jo, tady je frajer. No a myslím, že teďka už to zvládneme úplně na hulváta. Poor souls who struggle with doubt are brought here to be enlightened. It's
Tak, rukojmí osvobozeno. Tohle taky. Zajistěte oblast? No, popravdě jsem si myslel, že už je zajištěná. Jak to mám zajistit? Počkat. Oblast je zajištěná. Tady se někde bude schovávat určitě nějaký prorabák, 100%. A nebo tady je ještě nějaké rukojmí, o kterém nevím. Já jsem si říkal, že tady ještě vykecává. No, vida. Teďka máme přepadnout kněžku. Cože? No tak teda dobrá. Přepadneme kněžku. Wow, sakra, tady je hromada blaženosti, to se mi nelíbí. Máme jí zabít, takže tady stačí jenom RPG. A doufám, že ti zbývající rukojmy nebyly v tomhle, ale OK. Zbývající rukojmy. Tady ještě nějací jsou někde. Tak je hold budeme muset najít. Sakru, tady sunshine efektu, až to hezký není. Dobře, tady nikdo není. Předpokládáme, že jsem se málo podíval tady dole. Kdyby tady ještě nějakej byl někde schovaný, vůbec bych se tomu nedivil. Ale tady už žádnej není, takže musíme jít dvoupatrovýš. Tady jsou všichni už jako volní. Takže jdeme ještě výš. Jo, takhle. Aha, dobře, tak jo, no, já jsem ho zabil. Já jsem chtěl rozstřelit zámek a... Jej, sorry, fešáku, to jsem nechtěl. Pomáhat a chránit, příběhová mise. Zachraňte rukojmí. Byli jsme požehnáni, ajajaj. Jakmile narazíme na Fešandu, tak si nás zavolá k sobě.
No nic, dámy a pánové, abych to viděl tak, že pro dnešní díl to utnem. Já si jenom tak mrknu, kdeže mají být ti další rukojmí. Nejsu si jistý. Zachraňte rukojmí. Někde prostě budou. Někde prostě budou. Holty budeme muset najít. Dobrá. Jak říkám, pro dnešní díl to bude všecko, dámy a pánové. Tímto se s vámi loučím a u dalšího pokračování Far Cry 5 se budu těšit. Čau.